a uvidíme, jak se jí bude dařit. Tohle finále je zajímavé tím, že jako jediné má z kvalifikace jako vedoucí dívku Mariu Srkijevovou, jinak všechny ostatní disciplíny ovládla její krajanka Jekaterina Seleznivová, ale začínáme tedy touhle sestavou, ale začíná se od nuly, takže i Srkijevová musí předvést stejně dobrou sestavu jako v kvalifikaci. Na předehru Romeo a Julie od Petra Ediče Čajkovského cvičila gymnastka, která před dvěma lety právě s tímhle náčiním vybojovala zlatou medaili na juniorském mistrovství Evropy, tedy Marina Srkijevová z Ruska. Tak bylo vidět, že už tu sestavu má po celé sezóně opravdu dobře zajetou a myslím si, že její vysoká hodnota risku a všech chytání tohoto náčiní jí právě pomůže v té známce, která pak je nejlepší z nejlepších. Tady jsme viděli drobné zaváhání, malý pád při chytání obruče, takže si myslím, že v dnešním finále asi nedostává.